vražda v záchvatu žárlivosti. Co to děláš? Spouští lavinu tragických událostí. Je to jako zakletí. Kterou již nelze zastavit. Prachy mezi tím stále fakci. Tři vraždy a my jsme jenom konstatovali, že se to stalo. Narážím na samé lži, klamání a mystifikace. U vás bohužel taky. Vidíte ani jediný otisk a v domě taky nikdo nic neví. Všichni seděli u televize. A dívali se na detektivku. Vím, že jsi vrah. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.